více než 100 gramů pervitinu a větší množství finanční hotovosti v různých měnách zajistili chomutovští kriminalisté při realizaci případu distribuce této drogy na Chomutovsku. Dvě podezřelé osoby policisté zadrželi při připravené akci poté, co zastavili vozidlo jedoucí po silnici I-13 směrem na Chomutov. 55-letou ženu pak vyšetřovatel obvinil ze zločinu nedovolené výroby a jiného nakládání s omamnými a psychotropními látkami a z jedy, za který jí v případě odsouzení hrozí až 10letý trest. Na výsledek vyšetřování si počká ve vazební věznici.